Tak, krásný dobrý den. Je dneska úterý, 13 hodin, náš pravidelný čas. Katka se tady na mě směje, protože dneska 15, jsme... 15, co jsem řekla? 13. Ne, pardon, 15, je 15 hodin, jsme na našem pravidelném vysílání Smart Coffee a vypadá to, že se tady obě dneska budeme kašlat vzájemně do rytmu, tak snad se nám to vyhne, snad se nám podaří vysílat bez kašlacích křikových pohrom. Doufám, že byste zdraví, pokud se na nás díváte ze záznamu nebo živě. Užijte si dnešní vysílání, budeme se věnovat prodeji, prodejním kampaním z mého webu a stále platí, že pokud byste měli nějaké otázky, budete vítáni na tomto vysílání, anebo je potom probereme, pokud nám je necháte v komentářích dole pod vysílání. Tak si to dneska užijte, Kači, vítám tě. Krásný den, já vás taky všechny zdravím. My jsme se tady s Market právě řešili, že trošku občas se mi objeví nějaký kašlací záchvat, takže snad to zvládneme bez toho. Tu hodinku, kterou zhruba bychom se tady chtěli s vámi zase pověnovat nějakému dalšímu tématu, tentokrát prodejním kampaním v MioWebu. Takže pokud tohle téma vás zajímá a třeba chcete nějakým způsobem využít, tak určitě jste tady vítaní a já bych to zase udělala formou vlastně prezentace, kdy nazdílím obrazovku a ukážu vám, co kde, jak vlastně je potřeba nastavit, abyste mohli tenhle ten proces vlastně zfunkčnit a použít. Tak, já bych se rovnou do toho pustila, takže to nazdílím. Tak, věřím, že je to vidět. Ano, sdílíš. Super, děkuji. Tak, když chcete prakticky prodejní kampaně v MioWebu se dají využít vícero způsoby. Častý způsob využití je ten, kdy prodáváte buď nějaký online kurz, anebo třeba i produkt nebo službu. A tu kampaň můžete využít tím způsobem, že připravíte nějaký obsah vlastně zdarma pro ty klienty, často nějaká třeba videa s nějakým hodnotným obsahem, který už sám o sobě dává vlastně těm vašim potenciálním zákazníkům užitečné informace, ale můžete vlastně potom pomocí té kampaně vést k tomu, že vy jim tady poskytnete nějaký ten obsah zdarma, třeba 3-4 videa, která se zpřístupňují vlastně třeba po 2-3 dnech, nebo ten časový interval už si dáte vlastně podle sebe, podle té povahy toho, co prodáváte, jak to chcete koncipovat. A na konci můžete toho klienta vést nějakému prodeji a prakticky mu tam dá třeba i časové omezení, dokdy má nárok na nějakou slevu třeba, kterou tam použijete. Najdete to tady nahoře pod záložkou kampaně. Pokud byste tam tuhletu volbu neviděli, tak je možné, že máte od nás MioWeb ve verzi Start nebo teď nově Standard, kde tenhle ten modul není k dispozici. Takže pokud byste potom tuhle si třeba sledovali tohle naše Smart Coffee a zjistili, že tahle ta funkce by se vám hodila, ale nemáte ji, tak v každé té verzi, kterou od nás máte v MioWebu, tak je možné to navýšit a dokoupit. Takže určitě ohledně podmínek, za jakých podmínek to je možné přímo pro vás, tak nám určitě můžete napsat na podporu a pořešíme to s vámi. Takže k samotnému vytvoření kampaně půjdete tady přes kampaň a vytvořit kampaň. A opět znova ještě tlačítko vytvořit novou kampaň. Zadáte si její název. Já si tady dám třeba školení a dám vytvořit kampaň. Tím se tady otevře taková administrace k těm kampaním, kde potom budeme potřebovat doplnit vstupní stránku pro tu kampaň a potom stránku s obsahem zdarma, která může být buď jedna, nebo těch stránek může být více. A pak tady najdeme, k tomu se podíváme za chvilku, jak právě tady ty stránky vytvořit a napojit do té kampaně. A tady bych se zastavila u toho přístupového kódu. Ten se tady vlastně generuje sám a je potřeba, pokud byste třeba kampaní potom na tom jednom webu měli více, že si třeba vytvoříte jednu pro jeden účel a pak zase druhou pro něco jiného, tak je potřeba vždycky tady si zadefinovat unikátní ten přístupový kód, protože tady se potom v kampaních pracuje s cookies a právě na základě těch koncových kódů ten potom váš web pozná, jestli se klient nebo ten zákazník nebo návštěvník toho webu
jestli už v té kampani se pohyboval, má tam přístup, a což k čemu se řekneme více za chvíli, abyste měli souvislosti, že v každém případě je potřeba mít to unikátní pro každou jednotlivou kampaň. Tady potom můžete omezit délku platnosti toho přístupu, takže pokud to chcete omezit časově, dáváte si nějaký třeba remarketing nebo něco, tak můžete chtít, aby když se klient zapíše dneska, tak aby vlastně ty přístupy mu skončily třeba po 20 dnech, aby potom vlastně, když bude chtít vstoupit a podívat se na ten obsah zdarma, tak musí znova přejít přes tu vstupní stránku. Takže tady si pak můžete omezit tu délku platnosti přístupu. Pokud to tam třeba dáte nějaký vyšší časový údaj, tak potom ty přístupy bude mít permanentně, s tím, že samozřejmě i prohlížeče mají určitou platnost cookies, nebo si je klient může smazat sám, takže v případě, že to udělá, tak si tím vlastně jakoby deaktivuje ten přístup, pokud si ty cookies smaže, protože tady v těch kampaních to všechno funguje na principu paměti cookies. Tak tady potom máte ještě možnost volbu nepřesměrovat uživatele ze vstupní stránky, když je v kampani přihlášený. Tohle to si ukážeme ještě potom za chvilku, nebo se k tomu vrátím a řeknu taky souvislost, až si nastavíme ten základní proces, a k Evergreenu se dostaneme taky potom později. Případně tady máte možnost potom kampaň smazat. Takže já jsem si teď tady v prvním kroku zadala vlastně jenom ten název kampaně, dala jsem ji vytvořit a v tuhle chvíli to dám uložit a budeme dál pokračovat s vytvořením stránky s obsahem zdarma a té vstupní stránky, což je základ pro to, abyste s těmi kampaněmi mohli pracovat. Tak, když chci vložit jakoukoliv stránku do kampaně, tak půjdu tady přes kampaň, nová stránka kampaně, to je jedna cesta. Nebo v případě, že už byste stránku měli jako některou vytvořenou na webu a chtěli ji vlastně do té kampaně jenom zařadit, tak to je taky možné, také vám to ještě ukážu. Takže já teď půjdu tou cestou, že dám tady kampaň a nová stránka kampaně. A dám si tady třeba kampaň 1, potom si vytvoříme třeba ještě další stránku, abyste viděli, když jich tam je více. Tady si pak vybíráte, do jaké kampaně se má zařadit, takže já tady mám teď jednu, takže ta je tady vybraná v té rolece, případně by se vám tady nabídly další kampaně, pokud byste jich měli více. Můžete tady využít některou z šablon pro kampaňové stránky, takže já tady třeba použiju tady tu první, kde už mám prakticky místo pro video a potom i seznam těch jednotlivých lekcí nebo jednotlivých těch kampaňových stránek. Tak, dám si to uložit, aby se mi stránka vytvořila. Tak, a ona se mi vlastně tím, že jsem šla tady přes kampaň, nová stránka kampaně, tak se mi automaticky do té kampaně zařadila a tady už ji vidím i právě v tom menu, které tady bylo přidané, k tomu si taky potom ještě ukážeme více. Když teď půjdu do té zprávy kampaní, tak tady už tu stránku s obsahem zdarma vidím přímo vybranou a přiřadila se mi sem. Tady pod tím si všimněte, se tady vygeneroval speciální odkaz, který tady vlastně je standardní URL adresa té stránky. Pokud by se jednalo o klasickou stránku webu, tak by měla tento tvar. A tady je navíc za lomítkem ještě doplněn otazník, set user, rovnítko a číslo, právě ten přístupový kód, který zadáváte tady. A právě pomocí potom, tenhle ten odkaz potom způsobí to, že klientovi se právě zapamatují cookies v tom počítači a on se na tu kampaňovou stránku dostane. Ale to udělám až v případě, že projde vlastně přes tu vstupní stránku, anebo to potom použijeme při použití Evergreenu. Takže pokud teď byste si dali do prohlížeče tady tu stránku, moji nově vytvořenou, tak vám se stane to, já to tady ukážu, nebo za chvilku ještě, až vytvořím tu vstupní stránku, tak vám potom ukážu, co se s tím stane. Protože pokud někdo zadá tenhle ten kód a neprošel vlastně přes tu vstupní stránku a nemáte tam ten mod toho Evergreenu, kdy vlastně posíláte klienta přímo na tu stránku s kampaní, tak pokud vlastně klient zadá
do vyhledávače stránku právě bez toho set useru, tak se na ní nedostane. Jo, ta stránka se mu vůbec nezobrazí a bude přesměrován právě na tu stupni, ale tu si nejdřív musíme vytvořit, abych vám mohla ukázat, jak to funguje. Pokud byste chtěli přidat další stránku, kterou už vytvořenou máte, jak jsem zmiňovala před chvílí, tak dáte přidat stránku do kampaně a tady můžete normálně z roletky vybrat stránku, kterou jste už prostě na tom webu vytvořili někdy dříve. Tak já to teď tady křížkem smažu a uložím, ještě si skopíru tenhle ten odkaz, ten budem potřebovat pro tu vstupní stránku, takže já se tady skopíruju do paměti a uložím tohleto nastavení. A teď, když budete potřebovat vytvořit tu vstupní stránku do té kampaně, tak půjdete klasicky přes web, nová stránka. Tak, já si tady dám kampaň vstupní, školení, a tím to nepletem, mám tam nějaké další testovací. Tak, můžu tady použít některou z těch šablon třeba vstupních, které už jsou taky předchystané třeba pro ty kampaně, nebo klidně můžete použít normálně prázdnou stránku a ty elementy si tam nadefinovat úplně podle sebe, jak chcete, jak jste zvyklí do toho vašeho designu. Tak já použiju třeba zase tady tu první a dám uložit. Tak tady můžete třeba dát nějaké úvodní informace, proč by vůbec se měl ten návštěvník toho webu zajímat a chtít vlastně se podívat na ta videa, která se mu zpřístupní vlastně výměnou za e-mailovou adresu. Tady půjdu do toho vlastně editace toho formuláře a můžete tady spolupracovat se smart emailingem, což je asi ideální, když si vlastně vytvoříte ve smart emailingu vlastně formulář, do kterého se vám potom, přes který se vám budou zapisovat kontakty do smart emailingu, do speciálního seznamu. Samozřejmě šlo by to použít i jako vlastní formulář na e-mail, to znamená, nemuseli byste to mít provázáno se smart emailingem, tady byste si vytvořili vlastně pole, je tam nutná ta e-mailová adresa prakticky, nebo aby se tam vlastně vám klient zapsal a měli jste od něj nějaký údaj, s kterým můžete pracovat. A potom tady právě byste vyplnili nebo zadali děkovací stránku. Tady potřebujete zadat vlastní URL a sem byste skopírovali vlastně tu první stránku s obsahem zdarma, včetně toho kódu, aby právě došlo k tomu, že se klientovi nebo tomu návštěvníkovi zapamatují ty cookies a on se na tu stránku dostane. Pokud byste to tady zadali bez toho, tak potom by se na ní právě že nemohl dostat. Takže pokud byste používali vlastní formulář na e-mail, tak tady do té děkovací stránky je důležité vložit celý ten odkaz. Jinak já doporučuji používat k tomu smart emailing, kde potom s těmi kontakty můžete dále pracovat, můžete jim posílat mailing právě o tom, že jste zpřístupnili třeba to další video po dvou dnech, nebo jaký si nastavíte ten interval. A v tom případě vlastně ve smart emailingu jenom potřebujete si vytvořit nový seznam kontaktů, takže já se tady dám zase kampaní školení, jenom pro rychlost. A vytvořím si tady webový formulář. Taky velmi jednoduše, úplně rychle to udělám. Jinak tomuhle jsme se věnovali i při tom, když jsme vám ukazovali automatizaci e-booku zdarma, takže koho by vás zajímalo více o smart emailingu, tak se můžete podívat na ten záznam, anebo smart emailingu jako takovému a vůbec povídání o tom, jak celá ta aplikace funguje podobným způsobem, jako jsme si teď 2 měsíce nebo skoro 3 povídali o MyoWebu, tak smart emailingu se budeme věnovat po novém roce, takže určitě tam se potom dozvíte více a podrobněji o smart emailingu jako takovém. Takže to určitě pak doporučuji navázat po MyoWebu a podívat se na smart emailing. To mělo být překvapení. Je, tak jsem to už vykecala, Market, no. Tak pardon. Ale moc toho na výběr nebylo. Jo. Tak, mně se to sem hodilo, no. Tak, já si tady nechám jenom e-mailovou adresu a najdu si tady ten svůj seznam kampaň školení.
Takže budu mít připravený ten webový formulář a potřebuju si právě tu děkovací stránku sem zadat tu URL adresu, včetně toho set useru, takže sem uvedu tu děkovací stránku, která bude v tuhle chvíli tou stránkou, s tím, tou první stránkou s obsahem zdarma. Tak formulář si uložím, půjdu zpátky tady, já si tady dám... Znova tam půjdu, abych to měla už aktualizované, aby se mi tady měl vybrat ten formulář, takže si ho tady zadám a dám uložit. Tak, uložím si změny na té stránce. A nyní ještě potřebujete přiřadit tuhletu stránku do dané kampaně, to znamená, půjdete na záložku kampaň, zpráva kampaní. A tady v tom místě, kde je vstupní stránka, tak z roletky vyberete tu, kterou jste si vytvořili, v které dám kampaň vstupní školení a uložíte. Tak, teď se můžeme podívat, jak tu potom probíhá ten proces, když přijde návštěvník na váš web. Já si skopíruju URL adresu té vstupní stránky, otevřu si nějaké anonymní okno. Tak, zadám tady tu vstupní stránku, přijdu, zadám e-mailovou adresu, potvrdím, tady samozřejmě byste si ten text upravili, je to v nastavení toho formuláře, takže potvrdí si to a dostanu se na tu stránku s obsahem zdarma. Tak já vám ještě teď ukážu, jak se to chová v případě, že by se vám někdo dostal na tu stránku obsahovou, kde je ten obsah zdarma, bez toho, aniž by prošel tím vstupním formulářem. Znamená, když si takhle skopíruju, zavřu si tohleto okno a otevřu si nové anonymní, abych tam neměla právě ty cookies. A ve chvíli, kdy ji takhle zadám a budu se na ní snažit dostat bez toho, aniž bych měla ten set user, který mi právě dává to oprávnění na tu stránku vstoupit, tak vlastně ve chvíli, kdy ji zadám, tak mě automaticky dojde k přesměrování právě na tu vstupní stránku, kde musím zadat tu e-mailovou adresu. Takže to prakticky funguje tím způsobem, že pokud by někdo třeba i přeposlal odkaz na tu stránku s obsahem zdarma, tak ten na té, vlastně kdo ten odkaz použije, tak se nedostane nikdy na ten, přímo na ten obsah, ale bude přesměrován na tu vstupní stránku, kde musí právě zadat tu e-mailovou adresu a vstoupit do té kampaně, aby i on se na ten obsah dostal. Tak, já se vrátím ještě k těm dalším nastavení v té kampani, abych vám ukázala, co se u těch stránek vlastně dá nastavit a s čím se dá pracovat. Tady u těch stránek s obsahem zdarma, u každé z nich máte vlastně odkaz na nastavení stránky. A tady máte možnost nevypisovat v menu kampaně. Tohle to můžete použít v případě, že do kampaně chcete zařadit některou stránku jakoby ne úplně do toho hlavního menu, ale chcete ji mít třeba jako nějakou podstránku nebo tak něco, tak můžete ji jako kampaňovou mít, že se na ní vlastně nikdo nedostane bez toho, aniž by v té kampani byl zaregistrovaný, ale současně se ta stránka nemusí vypisovat v tom hlavním menu přehledu těch stránek. Takže to byste použili v tomhle případě. Pak tady můžete používat právě datum zveřejnění. Pokud tu kampaň spouštíte třeba v nějaký konkrétní čas, jakoby hromadně, a máte prostě na to vyčleněn teď třeba týden, 14 dní, kdy ta kampaň běží, tak si můžete tady přímo nadefinovat datum zveřejnění těch jednotlivých stránek. To znamená, u každé si zadáte konkrétní datum, kdy ta stránka má být zveřejněna. Takže třeba tuhle tu první necháte i hned bez datumu a klidně u těch dalších, třeba pokud ta další má být za 2 dny, tak u ní nastavíte třeba 22. prosince a ona se potom zpřístupní až v tom čase. Do té doby vlastně k ní nebudou mít ti návštěvníci přístup. Tady si můžete potom upravit případně název stránky v tom menu. Já tady mám třeba kampaň 1, takže by se mi tam potom v menu zobrazil název kampaň 1. Pokud to je nějaký váš pracovní název, tak tady si můžete ten název potom upravit a může se i ten název lišit před zveřejněním. Třeba si tam dáte to samé a za to doplníte nějakou informaci, jakože prostě ještě stránka není přístupná, jakoby něco v tom smyslu a potom to z toho může být i zřejmé.
stejně tak můžete pracovat i s náhledovým obrázkem. Tady si vlastně vybíráte obrázek před zveřejněním. A náhledový obrázek v menu, který je klasicky, když je stránka zveřejněná. A případně ještě můžete, pokud chcete udělat zase rozdílný, třeba si vytvoříte svůj vlastní design obrázku s nějakým textem, že prostě stránka bude zveřejněna 22.12. a dáte třeba přes ten obrázek text, tak potom ho můžete tady vlastně nahrát. A dokud stránka nebude přístupná, tak se bude zobrazovat ten obrázek, který vyberete vlastně tady do toho umístění, a ve chvíli, kdy dojde ke zveřejnění na základě tady toho datumu, tak se ten obrázek vymění a bude tam se potom zobrazovat už tady ten, který jste zadali sem. Takže s tímhle to můžete pracovat jak s těmi názvy rozdílnými, tak s těmi obrázky podle toho, jestli stránka zveřejněná byla nebo nebyla. Takže s těmi datumy jde pracovat tímhle způsobem. A pak další možností je, což se objevuje tady potom v tom Evergreenu. A ten můžete použít v případě, že ta kampaň vám třeba běží jako průběžně v rámci třeba několika měsíců nebo třeba celý rok nebo prostě nějak permanentně, tak vy můžete aktivovat tady ten Evergreen mod. V tom případě potom neplatí tady ty datumy, které tady nastavíte, nebo ani nemá smysl prakticky nastavovat, protože potom to funguje tak, že na ty jednotlivé stránky té kampaně se ti klienti dostanou pouze v případě, že jim pošlete přímý odkaz. A vy s tím pak právě můžete pracovat v rámci těch smart emailingových třeba kampaní, že jim pošlete, oni se zaregistrují do toho seznamu, takže vy víte, že dneska se zaregistrovali, a můžete si vlastně potom nastavit automatický e-mail, že za dva dny jim pošlete, podívejte se, tady jsme zveřejnili prostě další video ze série, a pošlete jim právě odkaz zase s tím set userem. Jo, tady když potom použijete vlastně další stránku, tak já si tady dám nějakou, to je jedno, nějakou dřívější. Tady třeba, co jsem si dřív vytvořila, ještě to potřebuji uložit, on se vám ten set user vždycky zobrazí až v případě, že to tady uložíte. A vrátíte se tam potom zpátky, kampaň a zpráva kampaní, vrátíte se zpátky, tak potom už tady budete vidět ten kód. A takže v případě, že potom tahle stránka bude třeba se zobrazovat, nebo chcete, aby se na ní klienti dostali až po dvou dnech, co do té kampaně vstoupí, tak jim pošlete tu smart kampaň, ten automatický e-mail, a tam do toho uvedete, podívejte se na další část naší série, a uvedete tam odkaz tady právě i s tím set userem. Jo, samozřejmě za nějaké sousloví, jo, třeba podívejte se zde a za to vložíte tento odkaz. A tím pádem se na to ten návštěvník dostane. Stejně tak to uděláte i s dalšími stránkami, které v té kampani mi budete, zase třeba po 4 dnech, po 6, no prostě jaký budete mít ten interval. No a v tomhletom případě potom právě můžete tu kampaň nechat běžet jakoby permanentně pořád, a vždycky, když někdo nový se dostane na tu vstupní stránku, tak každému tomu návštěvníkovi běží individuální období. Znamená, když se někdo zaregistruje dneska, tak mu to běží od 20. a ty časy vlastně jsou nastavené přímo pro něj. A když se někdo zaregistruje za 5 dní, za 10 dní, tak zase jemu běží celá ta kampaň zase přímo pro něj. Takže pokud máte nějakou hromadnou, třeba na prodej nějakého online kurzu, který třeba startuje 1. ledna, teď byste na to měli nastavenou třeba 4denní kampaň, tak potom dává smysl a můžete využít vlastně to nastavení tady datumové, a v případě ale, že to vlastně chcete používat dlouhodobě podle toho, jak ty lidé na ten web přicházejí, tak potom dává smysl použít právě ten Evergreen. Tak, tady potom k tomu nepřesměrovávání, to je v případě, že vy můžete mít třeba na té vstupní stránce i nějaké třeba, já nevím, informace, které chcete, aby ty klienti měli třeba na očích i v případě, že už jsou v té kampani. Nebo když to chcete použít spíš v případě,
že chcete prostě potom klientovi, aby znova zadal ten e-mail, jo, z nějakého důvodu, tak potom on se automaticky nepřesměruje na tu vstupní stránku. A nebo právě pokud tam pro něj chcete uvést nějaké ještě doplňující informace, které chcete, aby měl na očích, tak můžete taky, že se vlastně po znovu vstoupení do té kampaně nepřesměruje automaticky na tu stránku sociálně zdarma, ale zůstane na té vstupní. Tak pokud byste to tímhle způsobem chtěli používat, tak musíte tady zakliknout tuhletu volbu. Jinak v případě, že to zakliknuté není, tak v případě, že už někdo přešel přes ten vstupní formulář, tady přes ten, tak ve chvíli, kdy znovu přijde tady na tu vstupní stránku, tak ho to automaticky přesměruje na tu stránku sociálně zdarma. A pokud to právě nechcete, aby ho to automaticky přesměrovalo, tak tady v té zprávě kampaní byste zaklikli tohleto, že si to nepřejete přesměrovalo. Tak, to je k tomu Evergreenu a k tomu nastavení stránky. Já vám tady ještě ukážu, tady, jak se pracuje s tím datem zveřejnění. Takže tady si dám třeba 22. a zadám si tady ještě u té druhé stránky nějaký ten náhledový obrázek různý, takže po zveřejnění dám třeba tenhle a před zveřejněním si dám tady ten druhý. Tak a ukážu vám, jak se to potom chová právě, když ta stránka ještě není zveřejněna a jak to ten návštěvník vidí. Tak, uložím si ty změny. Tak, přejdu si opět do anonymního okna, abych vám to tam ukázala. Předtím bych to dělala vlastně v tom prohlížeči, kde mám tu administrativní část, tak tam si ten prohlížeč už pamatuje ty cookies a tam by se mi to všechno zobrazovalo vlastně i hned na základě toho, že už mě zná. Tak, zase projdu tím vstupem. Tak a nyní tady vidíte, tady mám tu první stránku s obsahem zdarma, ta je klasicky zveřejněná a ta druhá stránka, ta tady má zatím ten obrázek, který jsem nastavila, že se má zobrazovat před zveřejněním, což vidíme tady ve zprávě kampaní. Tak když rozkliknu tu stránku, vidíte, tady je náhledový obrázek před zveřejněním, takže tady je tento, což vidím právě tady v tom, že se mi zobrazuje a je to takové zašedlé, vlastně nejde na to kliknout. Když najedu sem, tak tady mám možnost normálně rozkliknout tu danou stránku, já na ní jsem, takže mě to nikam dál nepřesměruje, ale tady potom k této nemám přístup. Ve chvíli, kdy tady tu stránku zveřejním a dám u ní vlastně aktuální datum a uložím to, tak, teď když se vrátím do té kampaně a zaktualizuji si tu stránku, tak vidíte, teď se mi ten obrázek změnil, už se tady zobrazuje ten, který se má zobrazovat po zveřejnění a ta stránka už je přístupná. Takže na ní můžu kliknout a zobrazí se mi ta daná stránka, ta kampaňová druhá. Já vám ještě nyní ukážu, jak se to chová při Evergreen modu, to znamená, když půjdete do kampaň zpráva kampaní a tady si aktivujete Evergreen mod, to znamená, že to potom funguje tím způsobem, že ten návštěvník se dostane jenom právě na stránky, na které ho přímo odkážete pomocí toho kódu s tím set userem. Tak v tu chvíli potom se to bude chovat tak, že já teď zase, když přijdu na tu vstupní stránku, zase si dám to anonymní okno a přihlásím se tam. Tak, teď se mi zobrazuje ta první kampaňová stránka a ta druhá, protože na tu jsem zatím tomu návštěvníkovi odkaz neposlala, to znamená, on na ní vlastně nebyl tak, že by přešel přes ten odkaz s tím set userem, tak ji má nepřístupnou. A to i přesto, že vlastně tam máme nastavený ten datum zveřejnění vlastně na ten aktuální den, protože jak jsem říkala, pokud je aktivovaný Evergreen mod,
tak tenhle ten datum se nebere v potaz a návštěvník se dostane jen na stránky, na které ho přímo odkážete právě pomocí tady toho odkazu. Takže vy teď, když vlastně ho chcete, aby na tu stránku už ten přístup měl, tak jak jsem uváděla třeba skrze ten e-mail, mu pošlete odkaz, tenhle ten kompletní. Takže já teď ve chvíli, kdy ho zadám do toho svého okna tady, kde jsem se do té kampaně dostala a zadám tam ten odkaz vlastně plný, včetně toho kódu, tak v tu chvíli se už na tu stránku kampaň zdarma dostanu také. Teď, když bych přešla zpátky na kampaň 1, tak už vidíte, už mám přístupné obě, protože už jsem dostala k oběma přístup. Tady na tu hned po vyplnění vstupního formuláře, tak jak jsme to nastavovali, jakoby tu děkovací stránku v tom formuláři, včetně toho kódu, a na tu druhou už jsem taky dostala odkaz, takže teď už mám přístupné obě dvě. Tak, tady potom vidíte i to menu. To je element, pokud byste si tvořili tu stránku sami a teď jste nevěděli, jak tohle docílit, tak tady dáte přidat element a v záložce kampaně máte navigace kampaně. Vy si tady můžete zvolit nějaký design, buď s náhledovými obrázky, nebo třeba jenom právě textový, to už potom záleží na vás. A samozřejmě nadefinujete si nějaký vzhled a uložíte. No a ten element se vám tady sem vloží. Takže tímhle způsobem vložíte tento element pro tu navigaci a pro to vlastně, aby vlastně i návštěvníci potom vidí, pokud tu stránku nemají vlastně ještě zpřístupněnou, tak tady je právě s tím třeba jiným obrázkem a je vlastně zašedla, nejde jim potom rozkliknout. Oni když vlastně potom, dokud není přístupná, nedostali k ní přístup buď přes ten odkaz, přímý, který jste jim poslali v mailu, pokud to je na Evergreen, anebo pokud ta stránka ještě čeká na zveřejnění, tak potom tady vlastně bude zašednutá, nepůjde těm návštěvníkům rozkliknout. Takže oni vidí, že něco se připravuje, ale zatím to nemají přístupné. Tak, tohle to se týká, teda to bychom vlastně k tomu měli prakticky všechno. Ono, ty kampaně nejsou ani tak moc složité, tam je pak skutečně potřeba jenom dávat si pozor na to, abyste správně pracovali s těmi odkazy, s tím set userem a posílali klientům, pokud je chcete, pokud používáte ten Evergreen, tak abyste tady používali skutečně tady ty kody v tom mailingu. A ve chvíli, kdy nastavujete ten formulář a tu děkovací stránku, tak do toho dali taky ten odkaz kompletní do té děkovací stránky. Tak. Takže to by byl ten základ. A ještě bych vám ukázala, jakým způsobem se dá tady pracovat s tím, když třeba chcete nějak časově omezit možnost třeba nějaké slevy na potom nákup třeba nějakého vašeho produktu, služby, online kurzu, záleží, co prodáváte, tak vy potom tady v té kampani můžete pracovat s časovým odpočtem, kdy vlastně každý ten návštěvník té kampaně má potom ten odpočet, se mu započítává od vstupu do kampaně. To znamená, ve chvíli, kdy třeba dneska se někdo přihlásí do kampaně a já potom tam chci nastavit nějakou časově omezenou slevu, třeba na 30 dní, například, že třeba kampaň, já nevím, kampaň běží třeba 3 týdny, pokud by to bylo víc těch videí, tak potom můžu nastavit třeba tu časově omezenou slevu, že ji dám třeba na 30 dní a ona bude platná jenom po tu dobu. A můžu ji umístit až na tu poslední stránku, kterou třeba chci vést toho zákazníka k prodeji. Děláte to potom velmi jednoduše přes přidat element a použijete tady potom odpočet. Datum odpočtu si právě nastavíte, na kolik těch dní se má počítat. Takže je potřeba počítat právě s tím, kolik máte třeba, jak dlouho uplyne ten čas od vstupu do kampaně. Pokud máte dneska vlastně třeba klient se přihlásí na vstupní video, za 2 dny budete mít první video s obsahem zdarma, za další 2 dny další a potom třeba ještě třetí, tak uplyne třeba týden,
vlastně od té doby, co on vstoupil do kampaně, než se dostane na nějakou tu stránku, kde mu chcete prakticky říct o tom, že máte ještě něco navíc, než jenom tohleto zdarma a máte i něco, co si může koupit a podívat se třeba na tu danou věc do hloubky a tímhle způsobem. Takže potom mu chcete dát od té doby, co se dostane na tu třetí, poslední, třeba na to poslední video, tak mu chcete dát potom třeba na rozhodnutí 3 dny, aby využil nějaké slevy. Tak potom musíte si právě spočítat, kolik uplynulo dní od začátku vstupu, ne od té doby, co se dostal na tu poslední stránku. Takže když přišel dneska, na tom třetím videu je třeba po 7 dnech a chcete mu dát tu slevu na 3 dny, tak tady byste to potom nastavili, ten odpočet na 10 dní, což můžete nastavit právě tady do toho pole, že nastavit odpočet na půlnoc x dní od vstupu návštěvníka do kampaně. Jo, takže on se mi po 7 dnech dostane na tu třeba poslední stránku, kde mu chci nabídnout nějakou slevu a já tady nastavím 10, to znamená ta sleva mu pak poběží ještě 3 dny. Ve chvíli, kdybyste měli třeba nějaký ten pevnou kampaň jednorázovou, tak tady můžete dát nějaký pevný datum. Třeba, že do 25. prosince mají možnost nakoupit za nějakých výhodných podmínek, anebo třeba vůbec, že ten kurz už potom v prodeji nebude, protože se jedná třeba o nějaký hromadný kurz pro více lidí, takže oni mají možnost vlastně to nakoupit do určitého data. Že tady nastavili byste potom konkrétní datum, do kdy ten odpočet platí. I čas tady potom můžete samozřejmě nastavit. Takže to jsou dvě možnosti. Když nastavíte ať jednu nebo druhou, tak potom si můžete vybrat, na jakou stránku bude ten klient přesměrován po skončení vypršení toho odpočtu. To znamená, pracujete s tím potom tak, že vy si připravíte nějakou stránku informativní, třeba je nám líto, tahle ta nabídka třeba už skončila nebo něco takového. A tady tu stránku, kterou jste si pro ten účel vytvořili, potom vyberete tady klasicky z roletky a dojde k tomu, že pokud ten odpočet vyprší, ať už na ten určený datum, anebo na ten počet dní, tak potom, jakmile někdo vstoupí na tu stránku, kde ten odpočet máte umístěný, tak ono i hned dojde k přesměrování právě na tu stránku, kterou jste si vybrali tady. Jo? Takže tímhle způsobem potom se vám tady zobrazí. Mně se tady teď objevuje 10 dní tím, že jsem si tam nastavila těch 10 dní odstupu do kampaně. Jo? Ve chvíli, kdybych nebyla jako administrátor a použila bych to jako návštěvník, tak dneska se mi tam by zobrazilo 10, pokud bych to teda chtěla zobrazit na té první stránce a zítra už bych tam měla jenom 9, 8, 7 a tak dále. A jakmile by to vypršelo, tak by došlo k tomu přesměrování. Takže takhle se dá pracovat vlastně s těmi odpočty a úplně automaticky si nastavit, nemusíte to pak ručně hlídat, jestli už to prostě ta akce skončila, neskončila a nastavíte si to na ten automat. A potom ještě můžete tady pracovat i s tím, že třeba můžete mít nějaký omezený počet míst na něco, třeba na nějaký ten kurz, může být třeba určen pro nějakou omezenou skupinu lidí. Tak pokud vlastně zapisujete ty klienty, kteří třeba udělali u vás objednávku a zapisujete si je do smart emailingu, třeba i ve spojení s FAPy, anebo i kdybyste neměli FAPy, ale používali smart emailing a tam si evidovali právě ty klienty, kteří provedli tu objednávku třeba na ten daný kurz, tak potom můžete tady použít element v záložce kampaně, ano, a tady byste dali počet stažení nebo koupení. Vy tímhle způsobem si tady vyberete seznam kontaktů, kam vám padají ty objednávky a tady si zadáte texty před a za číslem a můžete si tady zadat odpočet. Takže pokud je to třeba nějaký kurz, na který máte omezený počet míst na 15, tak si tady nastavíte to číslo 15 a tady potom opět vybíráte stránku, na kterou má dojít k přesměrování ve chvíli, kdy ten počet dosáhne nuly. To znamená, jakmile v seznamu kontaktů, který tady jste vybrali, bude 15 lidí,
tak v tu chvíli, jakmile někdo na tu stránku přijde, nějaký návštěvník, tak dojde k přesměrování na stránku, kterou vy si tady vyberete. Jo? Takže zase si vytvoříte nějakou speciální stránku, kam uvedete informace, že počet míst byl již naplněn nebo něco takového a zadáte tady tu stránku. Takže tímhle způsobem můžete taky potom pracovat vlastně s nějakým omezením na počet lidí a tady vlastně na dobu, kdy je umožněn ten nákup. Tak, já si myslím, že k těm kampaním to je asi zhruba všechno. Já si to ještě tady jenom v rychlosti projdu, ale ono to není úplně tohleto fakt nikterak složité. Co se týče toho nastavení, tak se vám prakticky ukázala z toho všechno. Takže já se zeptám asi Market, jestli tam máme nějaké dotazy, které se k tomu stahují, anebo i třeba jiné, pokud se někdo na něco ptá. Kači, díky za tvé vysílání, za dnešní. Já se refreshnu. Naše stránky s otázkama, píše nám Mirka, že nás vítá, že nám přijede své úterý odpoledne. Mirku, vy vám taky. Děkujem. Pak nám píše Josef, má dotaz ke smart emailingu, když má funkční emailingovou kampaň, která již běží a náhle potřebuje zkrátit intervaly posílání e-mailu pro nové kontakty, tak to zřejmě udělá přes běžnou úpravu, ale bojí se, že se mu e-maily začnou znovu posílat na kontakty, které již tam jsou. Josefe, můžete to v pohodě takto udělat? Můžete zasáhnout do toho počtu dnů, na kterou máte smart kampaně nastavenou a ty lidi, kteří se dostanou do toho mezi intervalu, tak tím se ta kampaň dopošla automaticky. Jenom prosím vás, nedělejte nikdy to, že budete měnit v té kampani seznam, v té smart kampani, to se nám stalo na podpoře. A potom si to zkomplikujete tím, že vlastně v té kampani se nezmění datum jejího vzniku a pak se vám dopošle i na kontakty, které v tom seznamu byly vlastně před vytvořením té smart kampaně. Takže vždycky jakoukoliv změnu týkající se změny seznamu v té smart kampani udělejte tak, že si tu sérii skopírujete a že tam ten seznam nastavíte nově. Tak, děkuju za vaši otázku a píše nám Kači ještě na závěr Adrian, že k vysvětlání by bylo vhodné, kdybys měla jednotlivé stránky vytvořené opravdu, že by to bylo názornější, že v tom mám Adrián trošku myšmaš, tak my se Adriáne zamyslíme, zase na druhou stranu máte to autentické přesně prostě v tom stavu a v tom pořadí, v jakém to vzniká. Jo, to je pravda, jako mohla bych mít připravené už ty stránky vlastně do té kampaně. Na druhou stranu právě jsem chtěla ukázat i ten postup vlastně, že si je, jak si je vlastně vytvořit a zařadit, takže jakoby ono to jde vždycky nějakým způsobem nakombinovat, každopádně děkuju za zpětnou vazbu, určitě dá se vždycky něco vylepšit, takže díky. Tak jsou dvě cesty, já když jsem si chystala smart emailingové školení, tak jsem to taky vlastně chtěla dělat od základu, tak jako ty věci tvoříte, tak jde to taky tak. No, Kači, vypadá to, že jsme otázky k dnešnímu Smart Coffee vyčerpali. Takže my vám moc děkujeme za vaši přízeň, za to, že jste s náma byli. Máte k dispozici z našich Smart Coffee obrovskou spoustu vzdělávacího materiálu, kterou vám Kačka postupně rozčasovává i podle témat, které v daném čase probírala. Takže kdykoliv se k čemukoliv potřebujete vrátit, tak je to velmi jednoduché. Prknete se v záznamech na jednotlivé díly, které jsou vždycky popsané. Honza Typa nám tam vyrábí krásné titulky a Kačka vám tam dává čas, kdy se jednotlivým částem v tom daném tématu věnovala. Takže se můžete chodit dívat zpětně, budete je tam mít na věky a navždy k dispozici. Věřím, že to pro vás bylo prospěšné a že jsme my probrali úplně nejvíc, jak to šlo. A v příštím roce se tedy setkáme znovu, neuvidíme se hned druhého, protože to bude nás všechny ještě moc brzo, vzhledem k letošním krátkým Vánocům, ale uvidíme se až 10. Uvidíme se 10., kdy začneme se znovu věnovat smart mailingu. A vy máte vlastně, vy, kteří používáte i smart mailing, tak v záznamech máte 3 smart coffee, které natáčela Jirka, Katka i já, a kdy jsme se věnovali vlastně průletu celou aplikací, tak teď to postavíme trošku jinak, stejně jako MioWebí školení, to znamená, že si tu aplikaci trošku rozdělíme na jednotlivé části a postupně se jí pověnujeme, takže vám taky vznikne, kromě naší bohaté textové a videonápovědy, taky nápověda z konání tady těchto živých akcí.
Tak věříme, že to pro vás bylo přínosné. Ještě jednou děkujeme za přízeň. Užijte si krásné a pohodové Vánoce. A v novém roce se já těším s týmem na viděnou a naslyšenou a naschledanou. Já taky děkuju. Děkuju, že jste s námi byli. Děkuju za všechny zpětné vazby, protože jsem za ně ráda. Jsem ráda, že vám to pomáhá vlastně v vaší práci a ve vašem podnikání se někam posunovat. Takže věřím, že stejně přínosné bude pro vás i školení v příštím roce na smart emailing a budeme se na vás zase těšit v nějakém jiném školení a já s vámi třeba zase při jiné příležitosti, ať už živě, kdy připravíme vlastně i na příští rok zase další živé školení Mio webu, takže určitě příležitosti se s námi potkat budou i v následujícím roce. A přeju vám taky krásný Vánoce a hodně štěstí do nového roku. Jde se hezky, naschranou. Naschranou.